se vydařilo takže jak jsme na to budeme moci razit? Originální loučení s předškoláky odcházejícími do prvních tříd základních škol připravila jablonecká mateřská škola Slunečnice. Pojala ho jako velkou zahradní slavnost nesoucí se v duchu roku 1866, tedy doby povýšení Jablonce nad Nisou na město. A to skutečně se vší parádou. Byla pěkná projížďka po městě, musím říct, že lidi reagovali velmi pozitivně, že jsme se zdravili s občany, mávali jsme kloboukem, komunikovali jsme i tady ve školce, to bylo pěkné. Myslím si, že pro všechny zážitek je dobré si umět takhle trošku pohrát, odlehčit tu situaci, nedělat všechno tak úplně oficiálně a tohle to byl velmi dobrý nápad. Já myslím, že děti z toho budou mít zážitek, tak říkají, na celý život a to je dobře si umět hrát a mít radost těch věcí. Paní ředitelka a paní učitelky jsou neuvěřitelné, protože tohle to vymysleli, zorganizovali. Přišla spousta lidí, děti si to užili a my jsme opravdu nadšení, protože takovouhle parádní jízdu z radnice jsem ještě nezažil. Vysoký náměr, bal. Tak císařský posel dorazil do Jablonce nad Nisou za jakýmto účelem? Abychom, tak jak nám císař nakázal, odevzdali listiny, které konečně po mnoha a mnoha letech městy z Jablonec nad Nisou povyšují na město. Myslím, že všichni jste zde na něj taková léta čekali. A dočkali se konečně. Vystoupení jsme hledali, aby byla dobová, aby komunikovala s tou dobou, aby i vojáci a vlastně i ty kostýmy byly dobové, aby si děti dokázali trošičku tu historii představit, protože není až tak vzdálená. A tak jsme ta vystoupení tam směrovali. Takže Nisanka, to je taková ta raná renesance. A skupina Villanella, to jsou dámy, které nám přišly zcela sponzorsky a dobrovolně vystoupit, aby náš program obohatili a zpestřili. Jsme potěšení, vidím, že skoro celé město je na nohách a jak vidíme, hostina je velkolepá, stejně tak i program. Jsme potěšení a myslím, že budeme moci císařské milosti do Vídně přivést dobré doporučení, že tentokrát si Jablonec skutečně toto povýšení zasloužil. Já si myslím, že je pěkné, že ta mateřská školka vedle té své hlavní činnosti dělá pro ty děti i něco navíc, že vymýšlí takovéhle akce a že děti mají možnost poznávat i to, co bylo. Třeba je to normálně nezajímá a tady si mohou k té historii trochu přičichnout. Já myslím, že ty děti z toho budou mít velký zážitek a děláme to pro ty děti, neděláme to ani pro sebe, ani pro ty rodiče. Ptejte se dětí, myslím, že ty budou opravdu nadšené. Mně se líbilo, jak tady jezdil ten koník. A mně se líbilo, jak přišli ty rytíři. A mně se líbilo stínové divadlo. Hlavním bodem programu však bylo šerpování předškoláků, kteří od začátku nového školního roku zasednou do základoškolských lavic. Ve školce to bylo hezký, ale těším se do školy. Mně se ve školce líbilo a těším se do školy. Mně se taky ve školce líbilo a těším se do školy. Nově povýšených školáků z mateřinky Slunečnice odchází hned 19. Předškoláčkům bych hlavně popřál, aby je nepotkalo ve škole nic negativního, žádná nepříjemná zkušenost, aby se jim líbilo ve škole, aby měli příjemné spolužáky, pohodové paní učitelky, no a tím studiem to už nějak proplujou.